V roce 1860 přerušili při interakci geomagnetického pole se slunečním větrem se kolem Země vytvoří plazmatický plášť zvaný magnetosféra. Magnetosféra obklopuje Zemi ve vzdálenosti 70 až 80 tisíc kilometrů ve směru Slunce ve vesmíru, což si lze představit jako přibližně 12 poloměrů Země. Na odvrácené straně se rozprostírá přes několik set poloměrů a vytváří magnetický chvost. Tvar a velikost magnetosféry jsou určovány silou vnitřního magnetického pole Země a tlakem slunečního větru. Geomagnetické pole prostupuje všemi třemi plášti Země. Sférou, hydrosférou a atmosférou. Má také zásadní dopad na klima a počasí. Změny v jeho intenzitě mohou vést k výrazným výkyvům teploty, atmosférického tlaku a četnosti srážek a také k bouřkám, hurikánům a jiným živelným pohromám. Země působí jako obrovský magnet. Jeho jižní pól se nachází na geografickém severním pólu a severní na tom jižním. Ve skutečnosti se geografické a magnetické póly Země neshodují nejen ve směru. Je třeba oddělit geografické a magnetické souřadnice, protože osa magnetického pole je nakloněna vzhledem k ose rotace Země o 11,6 stupňů. Vzhledem k tomu, že rozdíl není příliš podstatný, můžeme pomocí kompasu určit směr geografických pólů. Střelka kompasu ukazuje přesně na jižní magnetický pól Země a téměř přesně na geografický severní. Kdyby byl kompas vynalezen před 720 tisíci lety, ukazoval by i na geografický i na magnetický severní pól. Nehledě na to, že magnetické pole není vidět, obyvatelé Země ho dobře cítí. Stěhovaví ptáci se orientují při hledání cest právě podle něj. Kromě ptáků využívají magnetické pole Země jako GPS mořské želvy. Vědci v rámci projektu Google Earth prostudovali fotografie 8500 krav ve 308 regionech světa a dospěli k závěru, že tato zvířata přednostně orientují svá těla ze severu na jih nebo z jihu na sever. V posledních letech jsou stále častější případy, kdy se kulohlavci, příbuzní delfínů, vrhají na břeh a to v pobřežních oblastech Indického a Tichého oceánu. Ekologové vysvětlují tento podivný jev tím, že delfíni reagují na změny v magnetickém poli Země, které způsobily podzemní vibrace. Vědci prokázali, že rostliny, které volně rostou, se orientují ve směru jižního magnetického pólu. Tento efekt byl u rostlin velmi podrobně prostudován, jak v přírodních, tak i v umělých podmínkách. Ve všech případech rostliny reagovaly na změny směru magnetického pole. Na rozdíl od jiných fyziologických vlivů nemusí člověk vliv magnetického pole pociťovat. Nicméně organismus na něj neustále reaguje funkčními změnami nervového a kardiovaskulárního systému a mozkové činnosti. U geomagnetického pole Země jsou pozorovány věkové, denní a nepravidelné změny, variace, včetně magnetických bouří. Silné poruchy magnetického pole trvají několik dní. Během období zvýšené sluneční aktivity počet nabitých částic vstupujících do magnetického pole Země narůstá. To vede k jeho rozbouření a vyvolává geomagnetické bouře. Hlavními typy sluneční aktivity vedoucí k bouřím jsou sluneční erupce, výrony koronální hmoty a koronální díry. V důsledku toho se do okolního prostoru dostává velké množství nabitých částic, které společně s kosmickým větrem letí směrem k Zemi. V průměru k ní doletí za 2 až 3 dny. V okamžiku, kdy dorazí na naši planetu, se její magnetické pole rozbouří a nastává geomagnetická bouře. Délka trvání geomagnetických bouří se může pohybovat od několika hodin až po několik dní. Vědci zjistili, že periodicita geomagnetických bouří přímo souvisí s 11-letým cyklem sluneční aktivity. V období slunečního maxima může počet magnetických bouří za rok dosáhnout 50. A když je aktivita Slunce minimální, může dojít pouze k 1 až 2 bouřím ročně. Ahoj. Ahoj. Vítám tady Táňu, Honzu a diváky. Dnešním tématem je magnetické pole Země a s tím souvisí spousta věcí.
tak si tady něco dneska řekneme. No, tak těch věcí opravdu spousta. Tak uvidíme, kolik toho stihneme. Právě jsme si bavili, že možná to bude i na dvě vysílání. Tak uvidíme, kam se dneska dostaneme. Rozhodně to video, které jste viděli, má v originálu, je relativně dlouhé, tak doporučuji, abyste se na něj koukli na celé. A třeba nás teď v tomhle momentě inspirovalo, že třeba jak tam byla ta zmínka o těch kravách, to je věc, která je hodně zajímavá a můžeme k tomu něco říct. Četli jsme o tom ve vesmíru, čo je časopis pro vědu. No, časopis má český časopis s vědeckýma článkama, ale takový populár, jako je to pro normálně laickou veřejnost, není to jenom pro vědce. Takže tady je zajímavé, že fakt ty informace jsou různě a dají se různě dohledat, takže abyste viděli, že čteme i něco jiného než Alatra fyziku, i když Alatra fyzika je a celkově Alatra je pro nás asi ten základní, no možná ne základní zdroj, ale hodně zajímavý zdroj a pak tomu dohledáváme různé další informace. No já budu mít na konci prostě takovou, tady chci přečíst něco z jedné knihy právě od Anastázie Nových, ale to si nechám úplně až nakonec. Takový překvapení i pro diváky, aby si uvědomili, že vlastně všechno je tak nějak propojené. Dobře, tak možná můžeme začít teďka s naším takovým hezkým videem, hezkým pokoukáním, jestli můžeš pustit video o polárních zářích. Chcete video, nechceš nic vykládat? No já bych teďka chtěl hluku vykládat, to je taková návnada. Jsme si řekli, že možná s magnetickým pole, takový jako jedna ze zjevných projevů magnetického pole Země jsou polární záře, které v našich šířkách jsou taky občas vidět na nebi, ale hlavně je to teda záležitost vyšších severních šířek, okolo 70. rovnoběžky a tak vlastně někde, myslím si hlavně. Já jsem v životě žádnou záři u nás neviděla, ale možná jsem jenom špatně koukala. No, jsou vidět, jako jednou za pár let je vidět, ale u nás je to dost slabý, člověk tam musí být dobrý pozorovací podmínky. A dá se to předpovědět dopředu? Jo, to mám předpovědět. Honzo, mám na tebe dotaz, prosím tě, jak to teda souvisí tam to magnetické pole versus vlastně gravitace, aby jsme tady vůbec mohli chodit taky. No, gravitační pole a gravitace teda a magnetické pole, to z hlediska fyziky, to jako klasické fyziky, to nějak spolu jasně nesouvisí. Jsou to dvě různé interakce, se tomu říká, dva různé způsoby, jak prostě spolu hmota může, jak na sebe hmota může vzájemně působit. Vlastně gravitační interakce je vlastní každé hmotě, vlastně každé, záleží to, jakoby si myslíme na, no, fyzika si myslí, že to záleží na těch, to, čemu se říká hmotnost částice, že jo. A magnetická jakoby interakce, nebo elektromagnetická interakce, aby jsme byli přesnější, tak to je vlastně, jak na sebe působí elektricky nabité částice. Samozřejmě zjednotit gravitaci a elektromagnetickou interakci a ještě s těma dalšími dvěma, které jsou momentálně ve fyzice ještě známé, to je přesně tak, jak se říká ta teorie všeho, pokud jste to někdy slyšeli, tak to je právě za cíl dostat tu gravitaci do nějakého vztahu k elektromagnetické interakci. Popsat to nějak jako jednotně, ale to zatím k tomu, zatím se to, neblíží. Zatím to fyzika jakoby neumí nějak. Já jsem si to právě tak představoval, Honzo, jako když potom jsem viděl tady tyhle ty krásný videa, tak jako ten magnet, který vytváří vlastně ta Země versus jako ty střípky a to jsme my, kteří jsou přitahovány. No ale my jsme přitahováni právě tou gravitační silou a magnetická na nás působí jenom poměrně slabě, že jo? Jako zemský magnetismus je každopádně poměrně slabý na to, aby jakoby nějaké větší objekty nějak zásadně přitahoval, aspoň jako pokud my víme. Tohle klasických fyzikálních zákonů to tak rozhodně je. Tak možná tak to video jako takovou návnadu s těmi polárními zářemi. Tak, jdeme na ně. V roce 1860 přerušili magnetické póly svůj chaotický drift a zamířili k sobě po trajektoriích přidělených pro drift magnetických pólů v době inverze. Rychlost severního magnetického pólu neustále roste, jižní pól se naopak zpomaluje.
Možná je to spojeno s tím, že se už dostatečně přiblížil antarktické magnetické anomálii, kde se měl nacházet před změnou znaménka dipolového pole. Je známo, že dipolová složka geomagnetického pole za celou dobu pozorování neustále ubývá. Tato fakta mohou znamenat, že Země je na pokraji začátku inverze nebo exkurze. Možná, že už začaly a tyto události, jak jsme pozorovali, mají obrovský dopad na klima. Magnetický dipol si můžeme představit jako systém dvou magnetických nábojů, jejichž vektory jsou umístěny proti sobě. Inverze magnetického pole, jinými slovy přepolování, je změna polohy magnetických pólů. Při inverzi si severní magnetický pól a jižní magnetický pól vymění místa a střelka kompasu začne ukazovat opačným směrem. Póly se mohou pomalu vrátit do své původní stabilní polohy, taková neúspěšná inverze, a také dlouhodobý pohyb jednoho nebo obou geomagnetických pólů v jednom směru se nazývá exkurze. Charakteristickými vlastnostmi těchto událostí, které ovlivňují biologické objekty, jsou doba trvání období snížení intenzity geomagnetického pole, zvýšení úrovně záření a změna klimatu. Aha, tak Lubomíre, to bylo trochu jiný video, než jsem myslel, já se teda omlouvám, ale já jsem ti tam posílal takový kratičký videjko, kde byla ukázka, jak vypadá polární záře. Tak to... Máš ho tam? Nemám. Aha, tak dobře, nevadí. Tak. Polární záře jsou takové ty nádherné barevné světýlka, které můžete vidět na fotkách, kde je spoustu sněhu, pak je tam nějaké iglu a pak jsou tam jako polární, zelené, červené záře. No, tak polární záře jsou prostě světla na obloze. A právě to souvisí s magnetickým polem Země, protože jestli můžeš ukázat teda první obrázek, který jsem tam dal, první obrázek jakoby se slunečním větrem by tam měl. Mm-hmm. Jo, to je ono. Takže tam dáme z levé strany nám bane sluneční vítr, vlastně od slunce. Co je to sluneční vítr? To je vlastně slunce, když září, tak ono září nejen světlo, ale vylétávají z něj i různé další částice, jako protony, elektrony nebo heliová jádra, což jsou vlastně dvojice protonů svázané k sobě, tomu se říká alfa částice. A těmhletěm právě částicím, jako protonům, elektronům a alfa částicím, které vylétají ze slunce a letí k Zemi, nebo letí všude okolo slunce, tak se říká sluneční vítr. A tyhle ty částice jsou nabité, že jo? Protony a alfa částice jsou nabité kladně, elektrony jsou nabité záporně. Jo, jednou z vlastností magnetického pole je, že vlastně interaguje jenom s elektricky nabitými částicemi, že jo? To znamená, že nenabité neutrální částice elektricky vlastně na ty elektromagnetické pole nijak nepůsobí a oni prostě s ním prolítávají nedotčeny. Ale tyhle ty nabité částice vlastně to elektromagnetické pole zakřivuje. A to, jestli si na tom videu, které jsme pouštěli na začátku, to bylo vidět, jak ten sluneční vítr jde k Zemi a ty vlastně částice toho slunečního větru se zakřivují podle siločar toho magnetického pole a vlastně dopadají, tady máte, vlastně tam je takovej trichtýř nakreslený a to je právě, vlastně ono to vyjde tak, že ty částice, jak se zakřivují podle toho magnetického pole, tak vlastně tam vlétávají jakoby tím trichtýřem a podle těch siločar toho zemského magnetického pole vlastně letí dolů, až dopadají do atmosféry, to znamená do horních vrstev atmosféry, někde v nějakých desítkách kilometrů nad zemským povrchem a tam vlastně naráží do těch molekul vzduchu a tím, že do nich naráží, tak vzniká něco, čemu se říká ionizace a v podstatě ten princip je potom docela podobný
jako máte třeba v zářivkách, které máme normálně doma. Prostě ty, když dostatečně energetické částice naráží do molekul plynu, tak ty molekuly plynu pak začínají zářit. Teďka se asi nebudeme zabývat. Honzo, jestli chceš, tak jsem našel to video, tak se ho můžeme pustit. Dobře, tak možná já ještě chvilinku o té záři popovídám, za chvilinku si můžeme pak ukázat, jak ta polární záře vypadá. Takže vlastně, když ty nabité částice naráží do těch molekul plynu, tak ty molekuly plynu prostě ono se jim, pak, oni pak září, protože vlastně oni absorbují, absorbují tu energii zjednodušeně těch částic, které do nich naráží a potom tu energii zase vyzařují zpět. Tím je jako vidět, že nás samozřejmě před těmi částicemi chrání atmosféra. To magnetické pole je takový jako první ochrana, prostě ten první nápor, prvotní jako se zleje jako na ty boky a přijde ze severu a z jihu, ale ani tyhle částice vlastně nedopadnou nebo nedopadnou v plné šíří jako v plném rozsahu nedopadnou na Zem a skutečně na Zem dopadnou iba částice, které mají jako relativně vysokou energii a málo z těchto částic má vysokou energii. Ty částice, které přilétají od Slunka, v podstatě jako dopadají, ta atmosféra stačí na to, aby se ty částice relativně absorbovaly. Většina z nich se prostě vrchních vrstvách atmosféry a stále dál a dál je ta atmosféra hustší, takže ta pravděpodobnost, že sem dopadnou nějaké fakt nabité částice, není moc veliká, protože oni relativně silno interagují v atmosféře s těmi ostatními. Když si představíte, tak vzduch jsou vlastně jako molekuly, které mají elektronový obal a malinkaté jádro a ty elektronové obaly jsou nabité, takže nabité částice, když tím prolétávají, tak spolu ta elektromagnetická. Ono zase je to vlastně elektromagnetická interakce, ale už vlastně tam stačí ta neutrální atmosféra. Tak. Takže potom tam si můžete všimnout ještě dvou takových zelených obláčků. To jsou takzvané Van Allenovy radiační bázy, tak o těch si pak popovídáme za chvilku. Ale teďka bych poprosil teda Lubomíra, když by nám pustil to video se sluneční září, teda s polární září, promiňte. Takže takhle vypadá polární záře v těch severních krajích. Můžete vidět, že je to docela hezký efekt. V našich krajích v podstatě právě, jak jsme si říkali, oni ty částice naráží, vlastně jak jsou stočeny tím magnetickým polem, tak to probíhá převážně v severních, anebo teda okolo severního, nebo jižního polu, nebo tak. Je to určitá štířka okolo polu, právě myslím nějaké 70. rovnoběžce zhruba. To znamená, že když je hodně intenzivní ta záře, to znamená v době vysoké sluneční aktivity, když právě nějaký výbuch sluneční hmoty přilétá k Zemi, tak potom může zářit natolik intenzivně, že právě je to vidět i od nás jako takové zpravidla červený nádech na severní obloze. Když je u nás jasno, tak můžeme, dobré, to je všechno. Když je u nás jasno, tak na severní obloze je možný pozorovat takový červený světla zpravidla. A to je právě ta polární záře. Ale v těch severních krajích, jak jste viděli, tak to může být hodně, hodně atraktivní. Tak, a teďka se možná dáme, to bylo teda k polární záři. A teďka si možná můžeme popovídat něco o těch Van Allenových radiačních pásech. Jestli můžeš ukázat další obrázek, tady jsou to takové dvě bubliny a teďka budeme mít trošku podrobnější obrázek. Tady, ano. Tak tady je to jakoby podrobněji zobrazené, ty Van Allenové radiační pásy. O co tedy jde? V podstatě tak jako některé ty částice toho slunečního větru jsou teda stočeny tím gravitačním polem a dopadnou do atmosféry a vytvoří teda polární záři, tak jiné částice se v té magnetosféře zachytí do takové magnetické pasti
a právě tam lítají tam a zpátky. Tomu se říká takzvané magnetické zrcadlo nebo magnetická past právě. A jde o to, že ty částice jakoby pořád lítají směrem od pólu k pólu v tom magnetickém poli podle těch magnetických siločar a jsou tam prostě polepeny. Ty pásy mají dvě takové jakoby intenzivnější oblasti, i když ono je to celé takové hodně mlhavé, nejsou tam jasné hranice. Prostě ten vnitřní pás začíná zhruba někde 1000 kilometrů nad povrchem Země, tak tam začíná být takový jako intenzivnější a je to zhruba ta intenzivní, ty částice tam jsou zhruba do nějakých 12 000 kilometrů nad povrchem, jsou zhruba nějak tak hodně hustě. No. Tady je zajímavé, že když si vezmete, tak letadla létají kolem 10 000. No, 10 kilometrů. 10 kilometrů, takže oni v podstatě letadla létají přímo v těchto radiačních pásech. No právě, že ne. To je 1000 kilometrů. Jo, pardon, tak to se omlouvám. Ne, letadla naopak létají v takových výškách, že pro ně tyhle radiační pásy nehrají v podstatě žádnou roli. Ale jsou... už létají v takových výškách, že už to záření tam je rozhodně znatelné. Ano, to je pravda. Ona ta, právě to je tím říkám, že ono to není celé, že by to mělo jasné hranice, ta radiace se postupně zvyšuje, od těch 1000 kilometrů zhruba nad povrchem už je hodně výrazná, tam už je těch částic v tom magnetickém poli zachyceno opravdu hodně, až jakoby tolik, že opravdu pobyt v této oblasti pro, na nějakou dobu třeba hodin by byl pro člověka smrtelný. To znamená, a ne, pak ten, pak jsou ty... Jak vysoko je ISS družice? No, ISS létá pod těmi radiačními pásy. Na ISS právě, že třeba ty, jako ISS, Mezinárodní kosmická stanice, stejně tak jako některé další družice, navigační nebo, no navigační až tak ne, i když některé navigační ano, ale některé další družice, jako třeba Hubbleův teleskop nebo tak podobně, právě cíleně jsou zavedeny na nižší dráhy pod těmi 1000 kilometry, aby právě ta radiace tam byla nízká, protože radiace je tam natolik vysoká, že třeba pro družice, které lítají okolo Země a prolítávají jako těmi intenzivními oblastmi radiačních pásů, tak vlastně se musí ty družice na tu dobu často vypínat nebo musí být speciálně jakoby obzvlášť jakoby ochráněny proti tomu, aby ta radiace je nezničila. Protože prostě standardně ta radiace by tu elektroniku odpálila. Samozřejmě proti radiaci se dost blbě chrání. Jako protože... No tady to jsou že právě ty části slunečního větru, to znamená protony, elektrony, alfa částice. Tak alfa částicím se dá jako ty se dají odstínit docela dobře, ale protony a elektrony nabité se stíní hodně špatně. A ještě ty protony se dají odstínit lépe než elektrony. To je v podstatě, máme alfa záření, to se odstínuje relativně. To jde. Jsou největší částice, tak tam to vlastně ty nejradši interagují s hmotou, takže v podstatě jakoby dostatečně silná deska, nebo nějaká jako poměrně, ne až tak silná deska je už dokáže odstínit, řekněme. Takže tam je reálné, že se na té družici dá dostatečné stínění. Pak máme ty beta záření, to jsou právě ty elektrony nebo pozitrony a to už se jako odstíňuje jako hůř, najmä když je toho jako, záleží samozřejmě na energii. Záleží na tom, ono teda ten vítr ze slunce má relativně, nemá nějaké extra vysoké energie, takže to se jako nějakým způsobem jako dá, ale už to není úplně sranda a už ta, dobře, už to toho asi nebudu zložit. Tak a potom máme ještě teda ten nižší pás, kde je ta intenzita té radiace o něco nižší, ten je zhruba od nějakých 13 000 kilometrů do nějakých asi 40, myslím, nebo něco 50 000 kilometrů, zhruba tak. A ono to tam tak jako volně přechází do toho prostoru. Navíc ty pásy jsou taky, jak bylo vidět na tom prvním obrázku, ty pásy jsou jakoby, že jo, směrem od slunce, oni jsou jakoby blíž k Zemi, směrem dál, ve směru od slunce, teda takhle, směrem ke slunci jsou ty pásy víc namáčknutý na Zemi a směrem od slunce jsou víc roztáhlý dozadu. A to je proto, že celý vlastně tvar té magnetosféry je určovaný tím slunečním větrem nebo ovlivňovaný, protože jakoby ty nabité částice od slunce se právě do něj opírají. Navíc i magnetické pole slunce jako takového tady hraje svoji roli. Takže
vlastně ty vzdálenosti jsou takový celý vágní. Tady samozřejmě vzniká otázka, že pokud my momentálně nejsme schopni zatím úplně vymyslet, jak to vlastně odstínit, tak jakým způsobem se vlastně letalo jako na měsíc? Protože pokud jako letěli lidi na měsíc a pokud by letěli jakoby skrz tyhle radiační pásy a neměli by něco speciálního, o čem jako nevíme, tak by to jako nepřežili. Nebo možná přežili, ale každopádně jako by nedožili moc dlouho. Jo, protože prostě ta radiace samozřejmě způsobuje rakovinu a podobně. Takže vlastně takhle, jedna záležitost je, že většina letů, které se lítají v současnosti s astronauty a podobně, lítá pod úrovní toho nejvnitřnějšího radiačního pásu. Právě jak jsme říkali, třeba Mezinárodní kosmická stanice lítá pod touhle úrovní, právě kvůli tomu, aby ty astronauti nebyli vystaveni příliš vysoké radiaci. Vlastně jediné lety, které to uskutečnilo, které by museli překonat tyhle ty pásy, tak to byly ty lety na měsíc. A tam vlastně oni říkají, že museli pečlivě naplánovat tu dráhu té rakety, která vynášela ty lodi Apollo tak. Oni teda musí startovat někde poblíž, ideálně poblíž rovníku, že jo, startovali z misu Canaveral, což je na jihu Floridy. Tam je totiž nejslabší jíhová síla, což je vlastně rozdíl mezi gravitační silou Země a odstředivou silou vlivem rotace Země. Takže tam je jakoby nejsnažší se dostat do vesmíru. Ovšem zase ta raketa potom se musí proletět někde poblíž pólu, aby právě tam ty radiační pásy byly slabší, protože jak vidíte i na tom obrázku, prostě okolo pólu, oni ty radiační pásy tam jsou, ale jsou prostě slabší, je to tenčí vrstva jakoby, takže tam se dají proletět za kratší dobu a tím pádem jakoby ta radiace, kterou ti astronauti tam prostě nazbírají za tu dobu průletu, není tak vysoká. Já se právě zeptám, jak to, že se to neopakovalo, když se to podařilo v roce 1969 a dneska máme tak vyspělé technologie, můžeme se podívat. No, to je samozřejmě dobrý nápad. Jako jedna věc je, že ono v zásadě posílat lidi takhle do vesmíru je sice krásné gesto a jako určitě to přitáhne spoustu pozornosti, která je možná potřeba odvíst od něčeho jiného, ale na druhou stranu jako z vědeckého hlediska to moc velký smysl nedává, aspoň s našima technickýma možnostmi v současnosti, jako je výrazně jednodušší poslat tam nějaké automatické sondy, které ty měření provedou taky. Takže je to spíš takové jako politické gesto, než jako vědecká nutnost, bych řekl. A samozřejmě je otázkou, nakolik to byla vědecká možnost nebo nutnost a nakolik to bylo politické gesto do toho. Myslím, že tam upřímně existuje spoustu různých informací, které když budou diváci chtít, tak si určitě sami dohledají. Nemůžu říct, že bych na to měla nějaký jako vyhraněný názor, takže možná budu, já jsem nikdy tomu nevěnovala dost času, mně to nikdy asi nepřišlo tak důležité, aby jsem se tomu věnovala, ale jako existuje spoustu informací na internetu. Samozřejmě některé jsou jako zjevně blbost, některé jsou zajímavé. Tak, no možná se můžeme posunout dál od Van Allenových pásů. Můžeš ukázat další obrázek? Ano. Tak, když jsme si teďka popovídali, tak toho se trochu dotkneme. To je vlastně obrázek, který opisuje současné vědecké teorie na vznik magnetického pole u Země nebo obecně i u planet. Já bych možná rovnou ještě začala, k tomuhle se chceme jenom fakt jako dotknout, protože my jsme jako v podstatě přišli na to, že hodně zajímavá věc je třeba Coriolisova síla, ale to není, nemáme šanci se dostat v tomhle vysílání k tomu pořádně, takže jenomže bez ní se jako blbě vysvětluje i tahle hypotéza, jak vzniká magnetické pole a tak, takže pokud by byl jako zájem, a teda mě to minimálně zajímavé přijde, že bychom udělali jedno vysvětlení, kde budeme mluvit o Coriolisově síle a o tom, jak vzniká magnetické pole, takže možná bych to jako moc neřešila prostě. Tak, jako je zajímavé to, že současné fyzikální teorie prostě říká, že ta magnetická, že vlastně
ty planety, které se rychle otáčejí kolem své osy, relativně rychle, tak mají výrazné magnetické pole, to znamená třeba Země, nebo i Merkur, nebo, no vlastně Merkur, teďka nevím, ale každopádně třeba Venuše má slabé magnetické pole a ta se otáčí pomalu kolem své osy, takže jakoby teorie je, jo, co je to ten vodotrysk z planety? Vodotrysk z planety to jsou ty magnetické siločáry a ta teorie tady vlastně říká, že tohleto, to červený, co tam vidíte, to je jakoby jádro Země a to je to okolo červený, to je vnější jádro, červený, to je vnitřní jádro a ano, to je vnitřní jádro, to okolo to je vnější jádro a vlastně v něm, že proudí nějaké vlastně nabité ionty kovů, a protože vlastně tím vzniká jakoby proudění elektřiny, že jo, elektrického proudu a pokud si pamatujete z fyziky, tak proud elektřiny vytváří magnetické pole. Tak to jenom tak. Co bude možná jako důležité je, že to budeme potřebovat k dalším vysvětlováním, že ona není to tak, že všechno to proudí jedným směrem a všechno to dělá jako jeden součet a dělá to ten tyčový magnet. Je to tak, že jsou tam jakoby různé proudění a některé proudění jako přispívají a některé naopak jako zeslabují to pole a ve výsledku se to tváří jako ten tyčový magnet jeden, ale no, je to v podstatě spoustu takových jako malých míst, které se vytváří, jako magnetické, vytváří pole. Magnetické pole. Takže jenom, když se budeme bavit o anomálích, protože mě to pak jako zajímalo, jak je to jako vůbec možné, tak je to tím, že vždy jako na určitém místě to proudí nějak a to vytváří nějaký ten magnetický, no, magnetické pole lokální. A to znamená, že tam prostě spoustu různých míst, kde nějak výřivě proudí ty nabité částice, aspoň to je současná teorie, jako tady zdůrazňuju, že to je všechno na čistě teoretické bázi, nikdo z fyziků se do toho jádra nikdy samozřejmě nedostal, aby to tam zjistil, nebo do jádra žádné jiné planety. Nikdy jsme nebyli schopni jakoby provést experimenty, aspoň pokud vím, v nějak takových škálách, aby jsme vyzkoušeli, jestli to vůbec dává smysl takováhle věc. Takže je to prostě čistě teorie, že pozorujeme magnetické pole Země, tak si vezmeme, které fyzikální zákony známe a zkusíme je nějak poskládat dohromady, aby nám vyšlo zhruba to, co pozorujeme. To znamená, je to prostě vlastně fikce, taková fyzikální fikce, bych řekl. Vědci tomu říkají hypotéza. A ale když se na ní zhodne dost, tak tomu všichni věří. Ano, tak to prostě funguje, že je to hypotéza, která těm současným zákonům tak nějak odpovídá. Provádí se nějaké počítačové simulace, které vychází, že by to tak jako nějak mohlo být. I když právě ani ty simulace úplně nepopisují věrně všechny jevy, které v magnetickém poli pozorujeme, tak jako v magnetickém poli Země, takže je to prostě celý takový dost na vodě a současná fyzika pořádně neví, proč vlastně Země má magnetické pole. Tak, no, takže možná, ale pro nás je k tomu zajímavé to, že skutečně pozorujeme, ta Země jako v prvním přiblížení se chová jako tyčový magnet, že má severní a jižní pol, nicméně ve skutečnosti to magnetické pole Země je o hodně složitější a vlastně se to spíš chová jako slepení na spousty různých menších magnetů a dohromady prostě to má určité převládající, jako to převládající pole, které se chová jako jeden tyčový magnet, ale ve skutečnosti prostě je tam spousta odchylek a výchylek a slabých míst a podobně. Tak. A můžeš možná teda ukázat další obrázek. Ano. A tenhle možná tenhle... Dej na velký, na jestli velký, můžeš. Který... Protože tohle teďka aspoň na chvíli tak, aby jsme ho viděli. To je... Teďka to magnetické pole Země ani není stabilní v čase. Jsou období samozřejmě, kdy je víc stabilní, jsou období, kdy se víc mění, kdy je méně stabilní. My teďka žijeme v období, kdy je zrovna, zdá se, poměrně nestabilní. To, o tom se mluvilo v tom videu, které jsme viděli na začátku a i my se k tomu ještě trošku dál řekneme pár podrobností. Nicméně, jak to vlastně my víme, jaké bylo magnetické pole v minulosti? To je docela zajímavá otázka, že jo? Protože aby jsme mohli říct, jako, co bylo, jako, že magnetické pole Země se měří
zhruba nějakých 150 let, řekněme. Jako Karl Friedrich Gauss v Německu někdy v 19. století vymyslel, co je to magnetismus, začal to měřit. A takže vlastně o tom víte, jak, jako víme poměrně krátce. Nebo ještě jako předtím už něco tušili o magnetismu, ale ten Gauss to začal tak nějak jako seriózně měřit, to zemské magnetické pole. Samozřejmě kompas se používá v praxi už tisíce let pravděpodobně. Pravděpodobně tisíce let, no. Takže mi to bylo přesně takový jako kompas. Nikdo nevěděl, proč to funguje, ale funguje to, tak to používali. V podstatě teď jako stejně používáme jako elektřinu třeba na svícení. Jako rozhodně většina lidí, kteří přijdou, cvaknou vypínačem, vůbec neví, jako proč to svítí, ale svítí a jako nic jiného je nezajímá. No, Táně, já se tě k tomu teda zeptám, a jak na to přišli teda v tom případě? Že to tak jako je... Ale tak to víš, jak to funguje, takové ty věci, jako někdo někam hodí jehlu, tak jako se začne jako točit, teď si všimnou, že třeba... A není to tak... Já nevím, to teď jako vážím úplně schody. Ne, já jsem myslel, jestli to není tak, jako že teda tady už něco někdy taky v historii bylo, co bylo vyspělý, to znamená... To je úplně možný. To je pravda, to jako... Upřímně na tohle nemám vůbec žádné data. Je to samozřejmě možný. Error. Já nevím, co si současná, vlastně, jako jestli historici mají nějaké informace, kdy se jakoby... v námi známé historii objevil kompas, to nevím. Skoro si myslím, že to bylo tak dávno, že jakoby k tomu moc informací nemají, ale... Ale samozřejmě je pravda, že jako se spoustu věcí vlastně vědělo už jako z dávných dob, vlastně před Řeckem a podobně. Tak možná kompas je jednou z nich, který... Tak kompas do Evropy se dostal z Číny, že jo? A kde to vzniklo v Číně, to si nejsem jistý. Jako okolo roku, myslím si, že okolo 10. století našeho letopočtu se kompas dostal jakoby z Číny do Evropy a Arábie a tak, prostě do západního světa, řekněme. A kde se vzal předtím, a v Číně už ho předtím poměrně dlouho znali, a přesně neznám ty historické detaily k tomu, kdy to a jak dlouho ho tam znali a jak na něj tam podle, jako kdy nějaký nejstarší zmínky máme o kompasu a podobně. No. Pojďme zpátky k připalování země. To znamená, že tady vlastně, jak historicky vypadalo zemské magnetické pole, zjišťujeme z vyvřelých hornin. To znamená, že když jsou nějaké stuhlé, jako stuhlá láva, nebo jiné prostě vyvřelé horniny, tak pokud oni v sobě mají oxidy železa, tak vlastně ty krystalky železa se tam chovají jako malé magnetické střelky a budou se orientovat podle aktuálního převládajícího magnetického pole. No a že tady vidíte třeba nejvíc je to vidět na středooceánském hřbetu, třeba středoatlantickém. Tam že vyvírá jakoby magma, které vlastně vzdaluje od sebe Evropu s Amerikou a ukazuje se, že tam vznikají takové pruhy horniny, které jsou prostě střídavě magneticky orientované. Vždycky chvíli jsou tam ty nějakou dobu jsou tam ty krystalky orientované jedním směrem, to je třeba ta černá, a pak jsou orientované opačným směrem, to je ta bílá. A vlastně z toho se soudí, že to magnetické pole se prostě bylo orientováno předtím jinak. A stejně tak, jako se s nějakou snahou dá z toho zjistit, jak intenzivní to magnetické pole bylo. A teď já trošku odbočím, protože tohle je jako zajímavá věc, že tady je přesně vidět, že pokud vám to přijde, že ta teorie plave na vodě, ano, je to prostě takové jako spekulativní a většina věců tomu věří, ale kdo tomu nevěří, tak si najde spoustu důvodů, které tomu, proč tomu nevěří. Takže ona, ta fyzika je vlastně hrozně zajímavá v tom, že ona nemá sílu, aby vám vyvrátila váš názor. Pokud jste o něčem absolutně přesvědčený, tak v podstatě najdete spoustu věcí, proč to jako mohlo být jinak. Máme nějak jako cokoliv. Můžete si k tomu vymyslet cokoliv a skutečně je málo věcí, o kterých se vědci skutečně zhodnou, že to je jako nějak. Jak všichni teď třeba tvrdí, že všichni tvrdí, že všichni vědci tvrdí, že lidstvo může za to, že se globálně jako otepluje planeta, tak to jsou úplně keci. Jako neexistuje teorie, která je aspoň trošku jako má na něco vliv,
která by jako, kde by všichni vědci se na něčem zhodli. To prostě není, není to tak. A je spoustu věcí, vědců, které jako to jako třeba popírají a vy si vždy vyberete ono těch informací je takové kvantum, že ta věda, pokud je vědec skutečně jako upřímný a čestný, tak musí říct ano, tohle si jako myslím, mám proto tyhle a tyhle data, ale samozřejmě, když někdo přijde a řekne, no ale na to by mohlo ještě mít tohle vliv, ještě tohle vliv, ještě tohle vliv, tak ten člověk může říct jenom ano, mohlo. Nebo nemuselo, ale to jako vlastně nikdo tak úplně jako neví. Ona ta, vlastně ta vědecká teorie nikdy nepodává úplnou informaci. To znamená, že vždycky je to jenom nějaké přiblížení k pravdě, říká to prostě něco, jak by něco mohlo být, ale vlastně tu jistotu z vědy člověk nikdy nezíská. Vždycky to jenom jako dává nějaké rámce, které věci mají zhruba na co vliv, ale jako, jestli, jako vždycky je možnost, že tam je ještě nějaký vliv, kterého jsme si nevšimli a kvůli tomu to celé funguje jinak, než si to teď myslíme. Takže jako věda, jak se říká, že to skutečné poznání daleko sice odpovídá na jednu otázku, ale otevírá se další. Tak to je skutečně... Pravda. To je pravda. Prostě pokud jdeme skutečně cíleně za tou pravdou a hledáme ty odpovědi, tak nějaké odpovědi nacházíme, ale zase nám vznikají další a další otázky a zatím to vypadá, že se dá jít hodně daleko. Tak, možná můžeš teďka ukázat další obrázek k tomu přepolování magnetického pole Země. To znamená tady, a zase ty bys ukázal ve velkým, to je teďka vlastně historicky jak byly právě, jak vypadalo magnetické pole Země, jakým směrem bylo orientováno posledních 5 milionech let. Tady vidíte, že jsou jako různá období. Vlastně to přepolování probíhá jako neprobíhá moc pravidelně. Jako střední doba mezi přepolováním v těch posledních 5 milionech let je zhruba nějakých 300 tisíc let. Ovšem je to cokoliv mezi nějakými 10 000 lety až po prostě nějakých 700 tisíc, které jako aktuálně uběhly od posledního velkého přepolování. Asi 780 tisíc let vlastně uběhlo od posledního velkého přepolování. Nicméně, když teďka ukážeš ten další obrázek, tak to, že před 780 tisíc lety proběhlo velké přepolování, neznamená, že tady vidíme tu periodu, která je nejblíž k současnosti, to je zhruba poslední milion let, tak vidíme na pravé straně ta křivka je právě ta intenzita magnetického pole a vidíme, že zdaleka to jako není jednoznačná křivka, že jo? Tam jsou různé propady, kde vlastně to pole bylo magnetické. Dokonce, když to zašlo pod tu čáru, tak to znamená, jakoby, že došlo ke krátkodobému přepolování, ale krátkodobému jako no, to stovky let. To znamená třeba poslední přepolování, o kterém víme. A těm krátkodobým přepolováním se říká exkurze a to je právě na nějaké třeba stovky let nebo třeba na tisíc let. Prostě se ty poly vyměnily a pak se to zase vrátilo. A poslední proběhlo asi, o kterém víme, proběhlo asi před 40 tisíci lety, kdy asi na 440 let se právě, to je ta poslední výchylka tam úplně nahoře, tak to před 40 tisíci lety, asi na 440 let, prostě magnetické pole vlastně zesláblo, otočilo na druhou stranu a pak se to zase vrátilo zpátky. A ono vlastně ke každému takové události vy musíte najít nějaký lávový proud, prostě ze sopky, která soptila v tu dobu. To se dá, zpravidla se to datuje skrz nějaké vlastně radioaktivní metody, to znamená skrz rozpad radioaktivních prvků v těch horninách. Se určuje, jak je ten lávový proud starý a potom v zásadě podle právě orientace těch železných krystalků v těchto horninách se určuje, jakým směrem a jak intenzivní bylo to magnetické pole Země v té době. To znamená, no, odkud to zjistí? Právě to, že najdou nějaký lávový proud a teďka zjistějí pomocí obsahu radioaktivních prvků, že tenhle lávový proud stuhnul zhruba před milionem let. To se dá poměrně, protože radioaktivita, tak teďka nechci zabíhat do detailů, ale prostě
radioaktivní prvky se rozpadají statisticky velmi přesně, řeknu to takhle. To znamená, že víme prostě kolik na nějaký objem hmoty máme čekat prostě jakých radioaktivních prvků, když ta hornina vymřela třeba před milionem let. A nebo, takže takhle můžeme z kusu horniny určit, kdy vyvřela. Aspoň. Tohle je teda taky na samostatnou přednášku. To je jinak taky na samostatnou přednášku, jak probíhá datování takovýchhle geologických vybření, nebo třeba se takhle podobně datují i biologické nálezy, jako třeba kusy dřeva a podobně. I u těch se právě touhletou, tomu se říká radiouhlíková metoda, protože tam se právě měří radioaktivní izotopy uhlíku, ale obecně se dají měřit radioaktivní izotopy jakýchkoliv věcí vlastně, jakýchkoliv radioaktivních prvků. Takže oni zjistí, že ten lávový proud je takhle zhruba milion let starý a potom právě podle toho, kterým směrem jsou tam orientované krystalky železa, které zatuhly v těchto těch kamenech, tak oni si vlastně zapamatují tu svou orientaci z okamžiku zatuhnutí. A protože se ty krystalky železa orientují podle aktuálního magnetického pole Země, dokud je ta láva tekutá, tak vlastně v okamžiku stuhnutí tam jakoby zamrzne nebo zatuhne v tom kameni ten aktuální stav toho zemského magnetického pole. Tak, to je teorie. Taková jako starobylá fotka kompasu, dalo by se říct, ano. A jako samozřejmě my tady teďka vynecháváme spoustu technických detailů, protože my to takhle podáváme, jak je to jednoduché, ve skutečnosti to není tak jednoduché, protože vy jakoby nemůžete z toho kamene vykutat jeden krystalek železa a zjistit přesně, jak vypadá, že jo. To, já bych takže já bych do toho, jako tam je spousta technických detailů, kvůli kterým, a který zase, jak Táňa říkala, my ani neznáme, jak Táňa říkala, vždycky se to dá napadnout. Z nás jsou věci, kteří tvrdí, že tahle ta metoda jako je vůbec špatně a že prostě to, co zjišťují, není pravda. A třeba říkají, že vůbec desková tektonika na Zemi neexistuje a že ty kontinenty prostě ve skutečnosti se nehejbou a podobně. Takže to jsou takové různé, prostě říká, jak jsme říkali, jako věda poskytuje nějaké jako teorie. Na základě toho můžeme něco předvídat, ale rozhodně nikdy to jako neposkytuje úplnou pravdu. To je jako, to věda nemá tuhle tu sílu. Tak, no, takže to bychom měli to přepolování. A teďka se můžete podívat, ano, aktuálně právě to magnetické pole Země je v té oslabovací fázi zase a jestli můžu ukázat další obrázek, tak vlastně tam máme intenzitu magnetického pole za posledních 400 let, přičemž ty předchod, vlastně ten od roku, jak jsem ukazoval, zhruba od roku 1850 se to skutečně měří, to znamená, tam to jsou reálná data té intenzity toho magnetického pole. Předtím jsou ty data nějakým způsobem odhadnutá a teďka popravdě vám neřeknu z čeho. Nicméně každopádně je tam vidět za těch 150 let, co se to měří, tak to magnetické pole zesláblo z hodnoty 32 mikrotesla, to je jednotka, prostě, která zhruba... Nemáme čas. No, na nějakých 25 asi mikrotesla, nebo 29 mikrotesla. No to je jedno, prostě zesláblo o víc než 10%. Myslím si, že celkově asi o 15% to bylo za dobu měření. Tak, a jestli můžu ukázat další obrázek, tak mimo to, že teda to magnetické pole slábne, tak se také stěhují po zemi magnetické póly. To jste mohli taky vidět na jednom z těch videí. Zatím, a ten magnetický pol se hledá poměrně dlouho, protože, nebo jakoby se sleduje, kde je poměrně dlouho, protože lidi to byli schopni najít podle kompasu, že jo, jako byli zvědaví prostě, když půjdu pořád za střelkou kompasu, kam dojdu, takže byly různé polární expedice, které prostě to zkoumaly jak na severním, tak potom později na jižním polu, takže tady ty data, která můžete vidět na tom obrázku, to skutečně reálná data, kdy tam nějaký polárník dorazil a zjistil, že tam mu ta střelka kompasu se točí dokola, to znamená, že je na severním pólu. A první, jako nejdřív se to pohybovalo hodně pomalu, tam jestli můžete rozlišit ty data, tak vlastně za 100 let třeba se to posunulo poměrně málo. No ale teďka v posledních desetiletích se ten magnetický pól začal pohybovat poměrně rychle. Vlastně za posledních 20 let, řekněme od toho roku 94,
do roku 2020. Vidíte, to urazilo, tam je do roku 94 a tady je rok 2020, tak uvidíte, jaký velký kus ten severní pol urazil. Vlastně jižní pol, ten se takhle nepohybuje, ten zůstává víceméně na stejném místě. A to je právě souvisí s tím, jak jsme říkali, že on to je Země, je ten jako klasický tyčový magnet jen tak jako v přiblížení, protože ve skutečnosti ty póly ani nejsou úplně přesně naproti sobě, jsou tak jako nějak divně. A potom právě v období, kdy to magnetické pole ještě víc zeslábne, tak už se to úplně přestává chovat jako tyčový magnet. Jsou tady prostě různé, několik severních pólů, několik jižních pólů, které jsou nějak jako rozprostřený po zemském povrchu. A je to prostě takový celý chaotický to pole. Já se teď koukám na hodiny. No. Je možná něco, čím bychom to tak jako něco hezkého, čím bychom to uzavřeli? Já tady mám právě něco hezkého, to jsem chtěl přečíst právě. Tak já vám to přečtu. To je vlastně i pro diváky, aby si vlastně uvědomili, že teda v těch knihách je všechno možný a teď je otázka, co je pravda a co není pravda. A tu úvahu se vlastně může udělat každý sám. Takže to ukazuju, to je kniha Křižovatka a na straně 309 se píše: No a na jeho začátku bych od tebe chtěl ještě jednou uslyšet, co je v tvém chápání Bůh. Bůh je ohromná vesmírná síla, která prostupuje vše a všechny, přičemž je to síla unikátní. I nejmenší částečka po. Po? To je nějaké novum? Ale ne, to je dobře zapomenuté staré. Nahrál mu sensei. No a částečkám po, já vám když tak potom, až se bude kompletovat video, tak vám tam dám odkaz. Vlastně to jsme o těch elementárních částečkách a částečkách po jsme se bavili vlastně na začátku tohohle roku. Myslím. To byly jedny z těch prvých videí, co jsme začínali, ezoosmická mřížka a částečky po. Mhm. No, takže a možná to ještě teda doplním tady k tomu, že vlastně ta změna magnetického pole potom má vliv nejen na naše kompasy a tak, ale má to vliv právě zřejmě i na klima. Vzhledem k tomu, že to magnetické pole vzniká nějak na jádře, tak, nebo někde v jádře Země pravděpodobně, tak jako je tam i souvislost třeba s tektonikou nějak, která taky souvisí s nějakými ději uvnitř Země, že jo, takže ty spolu jsou nějak propojený. No a když dojde k přepolování, tak ona bude ukazovat, když by se skutečně to přepolovalo, tak ona bude ukazovat na druhou stranu. To znamená vlastně teďka sever vám bude ukazovat na jihu. Ale právě několik stovky, jako pravděpodobně stovky let, to přepolování trvá stovky až tisíce let, tak v průběhu toho přepolování vám bude pravděpodobně ukazovat někam úplně do háje, tak náhodně. Já bych možná bych teda ukončil to potom teda tím videem krátkým vlastně o té exkurzi, protože to vlastně my jsme ho tam sice v průběhu pustili, ale jelikož jo, to asi nebylo úplně zřejmé, jako bylo to na začátku a teďka vlastně diváci už o tom něco vědějí blíž, tak bych to možná pustil s tím, že by to bylo asi závěrečný video. Asi jo. Asi jo. Takže my se s váma rozloučíme a teďka vám pustíme krátký video, po kterém bude následovat konec. Každopádně, co nás, Táňo, co by si myslela, že nás překvapíš v příštím týdnu? Jsi si tady něco avizovala? Musíme ty. No. Koriolisovu. No, ještě možná ten kamen. No. Mohlo by to být. No, to mohlo by na tom, či Lubomíre se nám podaří hosta, nebo ne. Yeah. Já myslím, že jo, já už jako tuším, že jedno video k tomu mám, jako kousek jako tady k tomu magmatu a vlastně jak to tam je, vím, že jsem to někde viděl, tak to bych jako by mohl připravit a pak teda je otázka potom ještě nějaký dokumenty k tomu, no, Táňo. Tam bylo to, že ty jsi jako sliboval jednoho velice zajímavého hosta, tak nevím, či... Ale to se musíme domluvit po vysílání. Takže pokud by nebyl host, tak mě by se třeba líbilo skutečně odřejmit tu Coriolisovu silu, protože to je hodně zajímavá věc a
je tým, ta Země je tým hodně ovlivňovaná, je to jedna ze základních vlastně sil a myslím si, že není úplně jako zjevné, co... No se sice vyučuje, mluví se o ní i ve fyzice, jakoby, i když spíš už středoškolské. I v zeměpise se o ní hodně mluví, zeměpis středoškolský, ale co to vlastně je a jak to jako vlastně funguje a ona má spoustu takových jako důsledků, o kterých všichni slyšeli, ale možná by bylo zajímavé o tom. Si o tom popovídat z fyzikálního hlediska, aby přišlo i pochopení, nejenom jako fakta, který lidi sice třeba slyšeli, ale vlastně nechápu, proč to tak je. Tak. Tak, to by byla eventuálně plán B. A k tomu bychom se možná pak dostali s těma krávama, to jsem nestihla dneska. Sice na začátku už byly vidět, jako v tom prvním videu, tam už teda nějaký krávy byly. Jasně, no, to je jinak, ale my k tomu jsme četli nějaký podrobnější články, tak to je sranda. Super, super. Takže kdyby náhodou vás zajímaly další díly, respektive díly, které tomuto předcházely, tak je najdete na YouTube kanálu Alatra Ústí nad Labem a nebo na facebookové stránce Fyzika tvořivá společnost. Je to tak, Táňo? Je to tak. Tak jo, mějte se krásně a pouštíme teda to video závěrečný. V roce 1860 přerušili magnetické póly svůj chaotický drift a zamířili k sobě po trajektoriích přidělených pro drift magnetických pólů v době inverze. Rychlost severního magnetického pólu neustále roste. Jižní pól se naopak zpomaluje. Možná je to spojeno s tím, že se už dostatečně přiblížil antarktické magnetické anomálii, kde se měl nacházet před změnou znaménka dipolového pole. Je známo, že dipolová složka geomagnetického pole za celou dobu pozorování neustále ubývá. Tato fakta mohou znamenat, že Země je na pokraji začátku inverze nebo exkurze. Možná, že už začaly a tyto události, jak jsme pozorovali, mají obrovský dopad na klima. Magnetický dipol si můžeme představit jako systém dvou magnetických nábojů, jejichž vektory jsou umístěny proti sobě. Inverze magnetického pole, jinými slovy přepolování, je změna polohy magnetických pólů. Při inverzi si severní magnetický pól a jižní magnetický pól vymění místa a střelka kompasu začne ukazovat opačným směrem. Póly se mohou pomalu vrátit do své původní stabilní polohy, taková neúspěšná inverze, a také dlouhodobý pohyb jednoho nebo obou geomagnetických pólů v jednom směru se nazývá exkurze. Charakteristickými vlastnostmi těchto událostí, které ovlivňují biologické objekty, jsou doba trvání období snížení intenzity geomagnetického pole, zvýšení úrovně záření a změna klimatu.